Tambulík98 vás vítá u další části ze hry Harry Pottera Vězeň z Azkabanu. Minule se nám otevřely celý bradavice, tady vidíte, jak je to nádherný. A doufám, že se vám minulý díl líbil. Dostali jsme i Bobertu v plánek dokonce. Já nevím, jaký to měl úspěch, protože tohle natáčím hned potom, jak jsem byl strašně natěšený z toho. A hlavně máme následovat Neville'a. Já jsem tak trochu poodešel od toho Neville'a, tak jsem to chtěl hrát zkrátka, dokud si pamatuju, kde ten hajzlík je. Vím, že je tady a my musíme jít ven. Náš aktuální úkol je dostat se na hodinu péče o kouzelný tvory, kterou učí Hagrid, takže uvidíme Hagrida poprvé asi v téhle hře. No jdem. A, načítání. Já jsem myslel, že načítání není při tom natáčení vidět. Docela zachytili ten jeho tupej výraz. Ježiš, tady je to pěkný. Má to víc atmosféru těch starších filmů. No, logicky, když je to třetí díl teprve, ale má to lepší tu atmosféru, jak je vykreslovaná v knížkách a v těch starších filmech, než jak je vykreslovaná potom v tom Fénixově řádu v té hře. Ale tamhle vidím brnění, takže ty jsi šel tam, že jo? Tam je taky nějaký brnění. Ježišmarja, tady je věcí, a co je tohle? Tady jsou živý ploty. A ne, to není Malfoy, už jsem se lehl, že to je Malfoy. Tyjo, ježišmarja, tady je věcí. Já doufám, že potom nebudem muset... Jo, teď už jo. Já doufám, že později nebudem mít furt tolik úkolů, respektive, že budem mít, tady nějak blbne textura, víc času na to objevovat to okolí, protože já věřím, že tady bude k objevování víc než dost. A zdá se, že při těch otevřených průzkumech budou vždycky tyhle věci na všechny tři kouzelníky najednou. Přeskočíte to taky? Oho, pozor, tady můžu vyskočit. Jdete za mnou? Oh, já jsem objevil nějaký secret, takže skočím z tohohle na tohle. A pak... Tady je další. Ježišmarja, já objevím nějakou úplně super věc dneska. A tamhle je čtvrtý. Já vím, že Neville čeká. Ale ještě si počká, protože... Aha, oni můžou být jenom dva najednou. Dobře. Už jsem se poučil. Ale kam pak mě to zavede tohle? Ne, ono to vyprchalo. To vydrží jenom takovou krátkou dobu. To už taky vyprchalo. Kurňa. Tak já skočím odsaď. Ježišmarja, jak to mám udělat tohle? Já vím, že tady zdržuju, ale já zkusím aspoň... Tak možná ve vzduchu to udělat. Musím. Uvidíme, to půjde. První. Druhý. Ne, ve vzduchu to nejde udělat. K čemu to je tady? Ach jo. Dobře, kašlem na to. Jdem zatím Nevillem, on tam chudák na nás čeká. Ta hodina musela už dávno začít, si myslím. A tady máme fazolky. Je mi blbý tady běhat po parapetu, ale... Není jiná možnost. Kde pak jste vy dva? Tady už taky někdo spěchá na hodinu. Ježiš, to je tak pěkná hra. Já jsem z toho furt nadšený, jako když jsem to hrál poprvé. Já jsem z toho nadšenější teď, protože... Prostě teď máme otevřený ty bradavice a teď jsme vyšli ven na školní pozemky a všechno je fajn. Ale říká nám to při tom načítání docela zajímavé věci. A ježmará, my se to úplně roztříštili. To jsme asi neměli dělat, lidi. Nemůžeme to spravit? Nemůžeme. Že při tom načítání nám to říká nějaký rady a nějaký zajímavé věci o příběhu. A vy to načítání při tom na tom videu pak nevidíte, jsem zjistil. Což je škoda, tak já si pokusím příště vzpomenout a přečíst vám to, co tam je napsáno. Ale safe. Dneska to nebudem tak protahovat jako minule. Tohle nejde zapálit? Nejde. Přece jenom to není až tak interaktivní jako... Fénixův řád na takových náhodných místech. Ale minimálně tam, kam musíte jít, tak jo. Tady je Hagridovo hájenka.
Má tu dýně. Ježišmarja, zase po mně někdo něco chce. Tam zdar. Jaký zmiozelák. A on je má docela to, on je má docela levně. Fred s Georgem měli toho trola blbý on za nějakých 150. Ale já si budu šetřit, kámo, sorry. Nám to stejně může prodat kdykoliv. A tamhle kotlík, ty právě potřebujem, protože ty myslím byly na ty portrétové hesla, ty kotlíky. Asi za 10. A další karta! No vidíte, já bych si tamhle blbec koupil kartu a přehlídnul tuhle. Ukaž to. A co pak to tu máme? Karty kouzelných tvorů, to byl jednorožec, že jo? Psoduch? Panebože, co to je, tak to fakt není jednorožec. To je dobrý. To mi líbí. Když na to kliknu, tak začne výklad o tom, co to je a co to dokázalo. Jenže to u toho nejsou titulky, tak se tím nebudem zdržovat. Takže to je Hagridova hájenka. Moc pěkná. Má kolem sebe tak trošku míň... Oh, já můžu něco dělat s dýní. Má kolem sebe trošku míň místa, než je ve filmech a ve Fénixu je řádu, ale nevadí. Ježiš, já z těch dýní dostanu malý dýně. Já tady teda sice Hagridovi naprosto ničím úrodu, ale já mám z toho radost. Je, ona se vylupne znova ta dýně hned. To je skvělý. A můžu to dělat do nekonečna? No to si děláte srandu. Já tady fakt... Já se tady fakt můžu takhle nahrabat, jo? No to by byl blbec, kdybych to neudělal, že jo? A to nemůže fungovat věčně, tohle. To mi neříkejte. Tak smáně. Vypadá to, že jenom dvakrát. Ale hezký detail, hezký to bylo. Tak s tou interaktivností, to, co jsem předtím řekl, tak to beru zpět. Ale já už musím makat, teď jsme tady 7 minut a ještě jsme nic neudělali. Tohle je Neville? No asi jo. Care of magical creatures class is just through that gate. No! And that must be a pixie infestation. When you three have finished dealing with the pixies, care of magical creatures class is this way. It's up to you, Harry. We can explore for a bit, or follow Neville to class. Oh, takže tady mám tu možnost. Můžu tak jít zpátky? Já to zkoušet nebudu, tím bych se akorát zdržoval, ale... Rozhodně jedem zachránit před těma narachama. Neville už tamhle utíká pryč. Ne, počkej, Neville, je tady to, co na nás čeká. Teď si teď řekla, že je to na mě, tak nehemzej. Jdeme sem se podívat, co pak to je? To bylo zvláštní načítání, to byla jenom začerněná obrazovka. Byl divný hlas. We've got a pixie infestation on our hands. What can we do to help? Just cast at the well to stir up the swarm. You'll have to work together to get rid of them. If you don't get all of the pixies on the first try, you can try again as often as you want. You'll earn a collector's card each time you can beat the swarm. If you can drive off every last pixie in the well, you'll earn all 5 cards in the set. But that's no easy feat. Ježišmarja, nemůžu říct, že jsem úplně pobral, co řekla, ale OK. Jenže tady žádný rachové nejsou. Tak možná... Jo, aha! Tak nejspíš rarachy... Na rarachy... To je matoucí slovo. Na ty rarachy budem... natrefovat během hry. A... Když je budem zahánět, tak postupně budem dostávat karty za to, no. Ježíš, to si nebudu pamatovat tohle všechno. Už tolik věcí nám to odhalilo. Já se to savenu. Já tam zkusím jít znova, jestli tam bude nějaký rarach, jo? Doufám, že mi to úplně nepodělalo nahrávání tohle teda, protože tohle si nemůžu zopakovat. Tady je jenom jeden save v téhle hře. To je velká nevýhoda. Nemůžete si je vybírat, vyberete si ho na začátku a pak ho máte na furt. Save. Jdeme za Nevillem, už tady nás netrpělivě čeká. Já se těším na Hagrida. What's that thing? I hope Hagrid doesn't expect us to touch it.
disgusting creature. Welcome to Care of Magical Creatures class. I'll be teaching you this term. I'd like to introduce you to Buckbeak. He's a hippogriff. Today, you'll be learning how to ride him. You first, Harry. Just walk up to Beaky and give him a bow. Look at me bowing to that filthy beast. Hello, Buckbeak. There's a good hippogriff. Your goal is to fly through enough bats to beat the top number on the counter. As soon as you're ready, just click the right mouse button to make Beaky fly. Ježišmarja. Ne! Ty kurňa, to je těžký. Už to chápu. Už to chápu. Já potřebuji získat víc než 1500 bodů. Ježiš, to lítání je těžký, ale. Ale to je super věc. Takovýhle vedlejší. Kurňa, to jsem přehnal. Takovýhle vedlejšák. Ale je to těžký. Nevadí. Stačí, když bude mít víc než 1500, nemusíme proletět všechno. Ne, já to neproletěl, kurňa. Tenhle musím dát. A jo, už máme víc jak 1500, už se ani nemusíme moc namáhat. Ale kurňa, nečekal jsem, že to bude takhle těžký. Celý se to ovládá myší a vždycky, když smáčknu na pravý tlačítko, tak on... No, to jsem podělal úplně. Víte, co upraštil. Tak on jenom mávne křídlama, to je všechno, co vy děláte, a pak se to ovládá myší. Děkuju. A collector's card. That was really well done, Harry. Come back to the paddock anytime you want another go. There's 5 courses to fly in all, and you can win a collector's card on each of them. I bet you're not dangerous at all, are you, you great ugly brute? I'm dying! Look at me! It's killed me! You're not dying! Do you think you'll be all right? Of course. Madame Pomfrey can mend cuts in about a second. You can bet Malfoy will make something out of this. Harry was very concerned about Hagrid, and with Malfoy playing up his injury, he was worried about Buckbeak too. Where'd Hermione go anyway? It's nearly time for Transfiguration class. You two ready for class? Are you all right? What's happened? I'm just a bit... tired, that's all. We'd better get up to the first floor, or we'll be late for Transfiguration. We could take the first floor portrait shortcut. Or go round by the stairs. You lead the way, Harry. Right. First floor, Transfiguration class. Teď si můžu vybrat. Buď půjdem tou zkratkou, nebo půjdem po schodech. Já bych si to stížil a zkusil jít po schodech, co říkáte, jenže kudy se jde ke schodům? Asi tudy, že jo? Co pak s tímhle rytířem? Pojďte na něj. Jo, to můžu jenom sám, dobrý. Vyhoď mi, fazole! Děkuju, děkuju. Ani nepotřeboval vyšupat. Řekl jsem pl, bacha. Oh, jo, tohle je ta komnata, jo. Kde se můžu vrátit k tomu předchozímu kurzu, co měl Ron na to jeho... kouzlo. Tak ještě je tu Harryho a Hermionino kouzlo, co se budeme učit někdy později. Ne, nechci tam znova jít, děkuju. To nám minule stačilo. Kudy se leze k těm schodům? Já bych tipnul, že tady doprava nahoru, že jo? To bylo. Zase někdo chce obchodovat, kašlem na něj. Tady jsou schody, jo. Takže my potřebujeme do prvního patra. Tady je safe. A to je tady. No tak to bylo jednoduchý. Treska. Ale počkat, tam jsem něco zajímavého viděl. Portrét. Jo, tady jsou ty. Erby. Školní. Tohle je Nebelvír, tohle je Mrzimor. Zmiozel a Havraspár.
Jediný z těch názvů, co dává smysl v porovnání s tím anglickým názvem, je ten Havraspár. Ten je, to je vyloženě překlad, ale jinak to smysl moc nedává. Co je tamhle ten trojúhelník nad tím? Ježíš Maria, tady je to plné tajemství. Treska. Oh! To se nepovedlo. Takže tam to bylo první patro. A tohle je zkrátka sem na ty schody. No tak to bylo fakt k něčemu. Takže prostě tohle je první patro. Ty jdeš zrovna dolů do sklepení? Rone, co to Ron breakoval, co ten má za problém? OK, takže tady na tom patře máme být. Co pak dělá tohle? Nic. Pojďte sem všichni. Takových secretů tady. No nic moc na to, že jsme museli všichni tři na to nastoupit. Uložím to. A jdeme. Jinak už tu nic není, že ne? No tak to byl pěkný fail s tím portrétovým heslem. A tady musí všichni tři otevřít dveře. Kurňa. Zase ty. Ooh, looky, looky. It's Weasel, Grunge and Potty. Peeves. I don't like the look of that armor. He's locked us in. I bet we could beat him if we all cast at once. Ron, get ready to use your Carpe Retractum spell when we've worn him down. Oh, goody. Three ickle playmates. To je horší hajzl než v knížce, panebože. To byl jeden, musíte se všichni připravit. Proč má to brnění a tentokrát nic nedělá? Pojď sem, pojď sem. Hází smradlavý kuličky, no tak to je tragédie. Pojďte k němu, sejmeme ho všichni. A teď má víc života, jak má to blbý to, tu blbou zbroj. Všichni! No prosím, teď trefil Harryho. Takový hajzl v knížkách není, on je prostě srandovní. Ale tady je to vyložený hajzl. Ber to! K čemu je to Carpe Retractum? Nám tady to jsem nepochopil. Teď mu to vůbec nic neubírá. Pojď sem. Ale jo, ubírá mu to. Ale ne tolik, jak bych čekal. Teď jsem to použil jenom ze dvou, že jo? Já musím čekat, až tam budou všichni tři. Že jim to strašně trvá vždycky. Pojď sem. Aha, já jsem se usnažil vytrhnout štít. Už to chápu. Ale hajzl má ten. To není řendich, to je, jak se jmenuje tohle. To je jedno, už to nemá. We'd better get on to Transfiguration class. Peeves has probably made us late. Jo, dobře, dobře, počkat, dýnový paštičky beru. Ale já chci vyzkoušet tyhle ty věci, co jsme tady přešli. To je za prvý tenhle kotlík, pojďte na to. A za druhý tyhle dveře, kde musíme všichni tři otevřít najednou. Za nima bude určitě něco mega speciálního. Ježiš, to bylo pěkný. Truhla. Asi jsem pošetilej, že jsem čekal něco víc. A snad tam bude aspoň karta. Ne? Ne? Tak ne. No tak to nebylo až tak důležitý tohle. Ale šetříme, šetříme. Ale koruna ke koruně, za chvilku je milion. Hello and welcome to Transfiguration class. One of the most advanced transfiguration spells enables a wizard to become an animagus. Animagi can transform themselves into animals and then back into people. For example, are there any questions? Professor McGonagall, are werewolves animagi? No, they're not. Animagi turn into animals at will. A werewolf cannot control its transformation. Now for today's lesson, the Draconifers and Lepifors spells. Miss Granger, perhaps you'd grace the class by having a go at the exercise I've prepared. Me? Oh, yes!
If you'll just step through this door, then... A jdem se učit Hermione kouzlo. Výborně. Let's begin with the Lapifor spell, Miss Granger. Right. Lapifors. The transformation of a small object into a rabbit. Correct, Miss Granger. 5 house points for Gryffindor. Cast Lapifors on the rabbit statue. You will then be able to control the transfigured rabbit. To je sice super kouzlo, ale nedovedu si představit, k čemu je. Takže, 2 věci. Za prvý jsem rád, že teďka hrajem za Hermionu chvilku. Je to změna. A učíme se nový kouzlo, což je taky fajn, ale ta druhá věc je, že tohle, co nám teď předvedla McGonagallová, nám měl vysvětlit Snape. A vzhledem k tomu, že jsme Snape'a ještě neviděli, tak čekám, že bude mít nějaký dramatický nástup později ve hře. Takže se na něj těším. Jdeme na to, jdem proměnit králíka. Use the arrow keys to move the rabbit in the desired direction. The right mouse button will make the rabbit hop. Push the forward arrow key and hold down the right mouse button for the longest jumps. Press the enter key any time you wish to stop the spell. Or simply complete the task at hand with the rabbit and the spell will stop on its own. Ježiš, ale ten je pěkrý, ten králíče, kurňa. Můžu dál? Nemůžu dál. Tak to prostě zruším. Vylezu zpátky? To zvládnu, já to zvládnu. No prosím. Enter. To bylo super, to je dobrá věc. Úplně k ničemu. Ale dobrá věc. Jenže počkat. Co dál? Já se s tím králíkem hod musím něco dělat. Jenže co? Oh. You will find rabbit holes throughout the challenge, Miss Granger. If a hole is blocked by grass, click the left mouse button to make the rabbit chew through the vegetation. Got it! Press the left mouse button to chew through the grass. Ježiš, to je dobrá věc. Koukejte se na něj. To je jak pěkný. Čekat. To je skvělý. A on mi tady sebere fazolky. Koukněte se na něj, víte co to je? Vidíte to? To je velikonoční králík. No vidíte ho? Je to teda, velikonoční má být zajíc a tohle je králík, myslím říkala, ale to nevadí. Co pak je to tady? Well done. Now, take note of the mound of earth. Position the rabbit on top of the dirt and press the left mouse button to begin digging. Right. Use the left mouse button to chew or dig. Ježiš, pane, jak se drbe, ten je tak pěkný. A pořád mi přijde divný, jak oni mi říkají, co mám mačkat, to je prostě nepřirozený. Splendid, Miss Granger. Super. Tak krajíček nám pomohl, Nora zůstala vážně odkrytá, což je geniální. Doufám, že jsem sebral všechny ty fazolky, ale myslím, že jo. Jdeme dál, máme tu štít. Tak se předvěď, Hermiono, jak ty umíš odsouvat brnění. Dej to úplně stejně dobře jako Harrymu Aronovi. Je, hele, tenhle nám do kartu. Tak se předveď. Další karta, už 9. Karty draku. Obyčejný velšský zelený drak. Já myslím, že žádný drak není moc obyčejný. Jo, a tady je ta karta, co jsme dostali. Jo, za tam tu věc. Tak to je, jo, to je hráčka Fanfarpálu. Joslinda Vetkoková. Vetkoková? To je trošku podivný jméno. Beru štít. To je první. Kolik jich musím mít? 10 ovšem. Tak doufám, že jsem nic neprošvih tam u toho králíka. Ale nic by se nestalo. Ježiš, to je obrázek králíčka. Ježiš, ale ten tak super. Ale tady je jednorožec. S nějakým podivným písmem. No, vypadá to, že tady budem potřebovat králíkem dojít. Oh. Ohohoho. Že se mi ukáže ten králík, no jo. Budeme muset dojít tady na tuhle stranu a tamhle je save, takže k tomu saveu dojdeme a končím, já už to dneska zase protahuju zbytečně. Tak sem, pojď králičku, ježiš Maria, koukněte se na něj. To je moje nejoblíbenější činnost v téhle hře už teď. Hop, ježiš, já chci takovýho králíka.
Tam se musím dostat, tak já to tady ještě projdu. Vezmu všechny ty fazolky. Ty fazolky, když nevezmu všechny, tak to zase není až taková tragédie, ale horší jsou ty... Kurňa, kam se to tady dostávám? Nějaký secret zase. Fazolky nejsou taková tragédie. Jo, já jí to tady otevřu, aha. Můžu sebrat já ten štít? Nemůžu, zase může jenom Hermiona. Dobře, tak já budu hrabat místo toho. To jí otevřelo ty dveře, jenže já jsem ještě tam mohl otevřít jednu věc, takže já si toho králíka vezmu znova a doběhnu tam ještě jednou. Dámy a pánové, tohle je nejlepší hra všech dob. Říkám to teď. A myslím, že se sebou budu souhlasit. Pozdějiš. A tady byly další velikonoční večka. Super, takže tohle už můžu zrušit. A jdu si pro můj štít. A tamhle zatím je kotlík, další už máme sedmý. Myslím, že za 10 byly ty věci u Freda a George. To byl druhý štít, já to ukládám a dámy a pánové, tady bych se s váma rozloučil, já vám děkuju za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, pokud se vám líbilo, prosím dejte tam ten lajčík, ať vidím, že se vám to líbí, nebuďte líní. pokud máte co říct, já si rád počtu, tak napište mi nějaký hezký komentář, jestli jste tu poprvé, tak dejte odběr pro víc Harryho Pottera do vašeho ksichtu, jo, mějte se, naschledanou.